Kvůli trvalému nárůstu dopravy v bývalém továrním areálu ve Zlíně přistoupilo město k úpravě dopravního značení. V křižovatce ulic Gahurova a Vavrečkova přibyla směrem z areálu Svit značka zákaz odbočení s dodatkovou tabulkou od 6 do 18 hodin. Úpravě dopravního značení předcházelo vybudování nové okružní křižovatky na Vodní ulici. To znamená, řidiči, kteří jedou teďka z areálu Svitu, mohou projet kolem autobusového nádraží a využít právě tuto novou křižovatku k lepšímu napojení ve směru na jižní svahy. V tomto dopravním uzlu se často tvořily kolony a řidiči, kteří chtěli odbočit vpravo k třídě Tomáše Bati, byli blokováni řidiči odbočujícími vlevo směrem k Čepkovu. Místy to vytvářelo i nebezpečné situace. Město se proto v nejexponovanějších časech rozhodlo pro zákaz odbočení vlevo, aby byl zajištěn plynulý provoz. Od začátku letošního roku začal v Chebu provozovat městskou hromadnou dopravu nový dopravce. Od autobusu Karlovy Vary převzal provoz dopravní podnik Cheb. Připomínky a stížnosti občanů nový dopravce evidoval do 13. ledna. Poté se změnami seznámil vedení města a média. Zpracovali jsme tyto připomínky do změn jízdních řádů, které budou platné od neděle 5. února. Změnily se určité spoje, které jsme posunuli většinou o 5 až 10 minut většinou dopředu, to znamená dříve, tak aby lidi stíhali nástupy do práce a děti se dostali včas do škol. Změnilo se také číslování linek podle původního systému, který platil před mnoha lety. Problémy vznikaly také při vydávání nových chebských karet. Problémy samozřejmě byly, tak jak bývají při rozjezdu nového dopravce v nové lokalitě. Nicméně ty problémy nebyly způsobeny dopravcem. My jsme v rámci poptávkového řízení dostali zadání, podle kterého jsme městskou dopravu v Chebu rozjížděli a dovolím si říct, že za tu krátkou dobu, kterou jsme měli k dispozici, to je zhruba 10 dní do konce roku, kde ještě to bylo přerušené svátky, jsme udělali maximum pro to, aby jsme prvního mohli vyjet na městské linky a to se povedlo. Samozřejmě problémy byly hlavně z časového důvodu, protože cestující nebyli připraveni a nemohli být ani připraveni tak, aby mohli používat nové jízdné, to znamená nové chebské karty. A vzhledem k tomu, že těch karet v minulosti bylo vydáno zhruba kolem 3800 a nám zbývalo 10 pracovních dní nebo takové nějaké podobné období, aby jsme vydali množství karet, tak při množství 200 karet denně to nevycházelo samozřejmě, aby jsme uspokojili všechny. Situace s vydáváním karet se nyní již uklidnila a kdo přijde, získá kartu na počkání. Změny jízdních řádů naplánoval nový dopravce s ohledem na jarní prázdniny, aby především školní spoje nebyly tak vytížené. Zpožďování spojů, způsobené placením v hotovosti, řeší postupně vyšší počet vydaných bezhotovostních karet. Dopravce disponuje 13 autobusy, z nichž je 8 velkých, 2 menší a 3 v rezervě pro případ poruchy nasazených vozů. Čekání na nové autobusy se protáhne. Nové autobusy byly původně plánovány na březen letošního roku. Nicméně tím, že se posouvaly podpisy smluv a v podstatě k ním došlo až 16. prosince, následně mohlo být vyhlášeno výběrové řízení. To výběrové řízení ještě není ukončeno, protože přišly k němu připomínky tazatelů, ty se dnešních dnech vypořádávají a bude záležet, kdy to výběrové řízení bude ukončeno. Následně bude lhůta pro dodání autobusu výrobcem, to znamená, že můj odhadovaný termín je nejdříve v srpnu letošního roku. Ale říkám, ještě není výběrové řízení ukončeno, může se to i posunout. Město také jedná se zástupci podniků v průmyslovém parku ohledně navýšení vytížených spojů. Základní jízdné v Chebu vyjde při platbě hotovostí na 20 korun za jednu jízdu. Při platbě chebskou kartou pak na 16 korun.
Veškeré další informace, včetně jízdních řádů, ceníků i formulářů, najdete na stránkách dopravce na adrese www.dph.cz. Den památky obětí holokaustu a předcházení zločinům proti lidskosti si položením květin a zapálením svíčky připomněl Vsetín v pátek 27. ledna u památníku na Štěpánské ulici v místech někdejší vypálené židovské synagogy. Kromě vedení města se pietního aktu zúčastnili zástupci společenských organizací a žáci vsetínských škol. Ke dní památky obětí holokaustu se připojil několika počiny Vsetínský dům kultury. Jedním z nich bylo divadelní představení pro školy s názvem Magen David na motivy knihy Očima dítěte podle deníku židovské dívky a vsetínské rodačky Ilzy Eichnerové v autorské režii Jakuba Hekla. Na počátku jsme prosili o svolení k užití tohoto díla, které ještě inicioval pan profesor Plešák, který byl vedoucí tohoto projektu, a následně po vzniku této inscenace tak jsme jí byl poslaný záznam a taky jsme navázali nebo kontakt s rodinou Žárských, která byla vlastně adoptivní rodina Ilze po tom, co se vrátila s Osvětimi. Postavu Ilze v monodramatu stvárnila herečka Petra Benediktiová. Bylo to vlastně moje první hraní pro děti a pro studenty. A bylo krásné vidět, jak už od poloviny začaly vnímat a některé emoce prožívaly se mnou, když tady holčičky vzdychaly a brečely spolu se mnou, když mi zemřela maminka. A ta druhá skupina to už byly starší děti a taky si myslím, že si to uvědomovali mnohem víc. Takže si myslím, že je potřebné to takhle předávat dál dětem, aby věděli, co se dělo, jaký to bylo. Další akcí k uctění památky obětí holokaustu bylo nedělní promítání filmu Démanty noci podle povídky Arnošta Lustiga. K vidění je ve Vsetíně i tematická výstava, která je nainstalovaná ve foaje kina Vatra. Bude tam až do konce února a výstava se jmenuje Nestratit víru v člověka a pořádáme ji ve spolupráci s Židovským muzeem v Praze. Výstava představuje osudy šesti židovských dětí od roku 1938 do roku 1945. Jejich příběhy jsou klíčem k historickým událostem předválečného a válečného Československa. Výstava bude přístupná do 26. února. Před 54 lety se v Praze na Václavském náměstí upálil 20-letý student Jan Palach. Svým činem chtěl tehdy už rezignující společnost vyburcovat a zahájit celostátní vzepětí proti sovětským okupantům, kteří na naše území vstoupili v srpnu 1968. Na Palacha i jeho gesto zavzpomínali i v Mělníku. U pomníku maďarského umělce Becka si Palachův čin připomněli pamětníci, současní studenti i osobnosti z řad významných politiků. My se tu setkáváme. Máme každým rokem, vzpomínáme a všichni cítíme důležitost, že je potřeba tu jeho památku připomínat a že ten boj za svobodu a demokracii nekončí. Proto každým rokem se tu scházíme. Já si vzpomínám, když jsme tady byli před rokem a před rokem tady byl pan velvyslanec Ukrajiny a já jsem se s ním bavila o tom, jestli si myslí, že válka na Ukrajině přijde, a on mi už tehdy říkal v lednu, že si myslí, že je to bohužel otázka jenom několika dnů. Přála bych se, aby jsme si všichni uvědomili, a já si myslím, že kvůli tomu konfliktu si to i uvědomujeme, že ta svoboda a pocit bezpečí jsou hodnoty, které jsou pro nás strašně důležité. Myslím si, že si musíme uvědomit, že musíme bránit. Zavzpomínat na Jana Palacha přišli i jeho vrstevníci a kamarádi. Mezi nimi i Bohuslav Bubník, jeho žena, rodačka z nedalekých Všetat, s Palachem dokonce sousedila. Znala jeho rodiče, maminku, bratra a vlastně ho znala jako skromného chlapce a ze slušné rodiny. Rodiče velice pracovití a viděli, co udělala, že to dělal pro lepší budoucnost. Palachův hrdinský čin sice komunisté neututlali, veřejně se o něm ale nemluvilo ještě dlouho. Jeho památka se mohla svobodně připomínat až po listopadu 1989, ale už v lednu téhož roku se výročí Palachovy smrti změnilo v nejsilnější protest proti totalitnímu režimu. Ten pak o 10 měsíců později definitivně padl. Kristýna Svobodová, Televize Praha.
Památník s ostatky obětí druhé světové války ve spodní části hřbitova byl tím místem, kde se konal vzpomínkový akt. Čestnou straž drželi zástupci četnické pátrací stanice Pardubice. Hudba byla v režii Mirelis Sax. Odhalení pamětní desky předcházelo pátrání po pěti obětech transportu číslo 6226 z 24. ledna 1945 zde v Ústí nad Orlicí. Klíčem byla vězenská čísla, která měla oběti vytetovaná na předloktí. Na základě těchto čísel paní učitelka Petrovická zjistila dvě jména v Osvětimském archivu a na základě toho, že tenhle příběh prezentovala, tak já jsem se k tomu dostal víceméně jako běžný občan města a protože mě to zajímalo, zaujalo, tak jsem se tomu začal věnovat. Já jsem tady od pana Havla před těmi 11 lety dostala takový odkaz na hřbitovní matriku. No a z ty hřbitovní matriky tady místní jsem vycházela. Poté svůj dotaz směřovala do Terezína, pak do Osvětimi a následně na mezinárodní vyhledávací službu v Německu. Z pěti čísel byla nakonec vypátrána dvě. A jedno je Francouz Joseph Froim. O tom teda bohužel nevíme v podstatě nic jiného než toto jméno. A druhý je pan Meyer Cohen de Lara, kterého se teda podařilo dopátrat trošičku podrobněji prostřednictvím osvětímských archivů. Povedlo se najít i jeho rodinu, která podobně jako její předek pochází z Holandska. Kvůli nemoci se slavnostního aktu nemohl účastnit syn oběti. Do Ústí nad Orlicí tak dorazili vnuci. Jsem šťastný a hrdý na lidi žijící v tomto městě, že umožnili naší rodině a hlavně mému otci, aby se alespoň tímto způsobem shledal se svým otcem. Zástupci rodiny Cohen de Lara uctili památku svého dědečka rozsypáním písku pocházejícího z Izraele. Modlitbou přispěl kantor Federace židovských obcí Daniel Vaněk. Transport číslo 6226, označován jako transport smrti, byl jedním z posledních evakuačních transportů. Jeho cílem bylo přemístit asi 2000 vězňů z koncentračního tábora v Polské Osvětimi do rakouského Mauthausenu. Nelogicky v podstatě trošičku přes celý tehdejší protektorát, spíš z východu na západ než na ten jih. A pak se teda, vzhledem k tomu, že v Mauthausenu už nebyli schopni je taky přijímat, tak se vracel zase od českých hranic jižních zpátky přes Prahu na Sachsenhausen. Krutost tohoto transportu židů dokládají teploty klesající hluboko pod bod mrazu, sníh, spoře odění vězni přepravování v otevřených uhelných vozech trpící zimou, hladem a žízní. Uvádí se, že na každém kilometru trati našli smrt více než 3 z nich. Tento příběh je potřeba vyprávět a podělit se o něj také s lidmi mimo Ústí nad Orlicí. My jsme o něm vyprávěli našim dětem a jsem si naprosto jistý, že oni o něm budou vyprávět zase těm svým. Velké poděkování organizátorům, jednak panu Jiřímu Fikejzovi a potom paní učitelce Petrovické, a to poděkování nejenom za tu organizaci toho dnešního odpoledne, ale zejména za tu cestu hledání a objevování a za to, že vlastně číslu dali jméno. Takže velké poděkování. Odhalení pamětní desky připomínající hrůzy holokaustu, za kterou stojí amatérští historici, se v dnešní době řadí mezi zcela výjimečné události nejen v našem regionu, ale také v rámci republiky. Památku obětí můžete uctit i vy návštěvou hlavního hřbitova či položením kytky. Součástí obrazárny ve Strahovském klášteře je také klenotnice. Jak už sám název napovídá, jedná se o věci vzácné. Expozici tu tvoří soubor děl uměleckého řemesla, dokumentující rozmanitost dochovaných předmětů liturgické povahy. Ty vznikly přímo na objednávku řádu nebo se do majetku kanonie dostali koupí či darem. Většina těch věcí zde vznikala od 17. do 20. století. Mezi nejstarší předměty, které zde jsou to takzvané svatojířské plenáře nebo relikviářové desky, které jsou ještě z konce 12. století a skutečně byly to velmi vzácné předměty, které původně byly uloženy nebo sloužily
v svatojiřském klášteře benediktínek na Pražském hradě. Cílem expozice není pouze představení umělecko-řemeslných výrobků liturgické povahy, chovaných po staletí v majetku strahovské kanonie, ale také přiblížení jejich symbolického významu a liturgické funkce. Expozice zahrnuje monstrance, kalichy či relikviáře od středověku po počátek 20. století, ale také bohatě zdobené liturgické oděvy. A zcela výjimečným předmětem, který zde máme v naší klenotnici vystavený, je přemyslovský krucifix. Jedná se o zajímavé sochařské dílo, které vzniklo někdy v první polovině 14. století a není z Prahy. Původem je z Jihlavy, z kostela svatého kříže a skutečně je to výjimečná památka, protože konec konců je prohlášená za národní kulturní památku, což v případě takovýchto soch je skutečně velmi výjimečná záležitost. Expozice zachycuje nejen vývoj, ale i praktickou funkci vystavených předmětů. Dozvíte se tak, čemu byly používány. Součástí expozice jsou také dvě videa. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.